letos nám ke 40. výročí pořadatel připravil hodně tvrdou trať pro závodníky. V Pískách jsme hrozně rádi, to je extrémně náročné a i to, že zařadil vlastně Peru, je skutečně zajímavé. I pořadatel vlastně organizačně to každý rok posouvá dál a musím říct, že to všechno funguje čím dál tím líp. Naši čtyřklukaři se stále posouvají vlastně každé etapu vlastně na čelnější místa. Velmi jsme potěšeni z kluků, z Martina Plechatého, z Borise Vaculíka, s Fordem v autě, protože vydávají perfektní vlastně výsledek na to, že neměli skoro žádné zkušenosti s jízdou v poušti a vůbec v Písku, tak Boris s Martinem jsou perfektní, zvládají to, mají teď před sebou část, ještě 8 etap, ale část, kterou oni znají z toho, co jezdili předtím vlastně autokros, takže mu jim bude hodně sedět, těch písčitých etap už tam tolika není. Fanoušci jsou úžasní, zejména v Bolívii, trochu nás překvapilo, že v Peru nebyl až tak velký zájem vlastně o Rally Dakar, Argentinci, ale i Bolivíci jsou úplně z toho nadšení, v Peru je to relativně vlažný, zaznamenali jsme i nějakou manifestaci proti Dakaru, kvůli který jsme museli vlastně zajíždět si jak asistenční vozy další trasu, ale vlastně objížděli to i závodníci. A jinak my jsme toho moc vlastně nestihli, že permanentně se vlastně pracuje. Mně se teda podařilo náhodou, když jsme jeli čepovat palivo do města pro závodníky, tak tam byla krásná luxusní pláž a měli jsme krásný nápad, že se pojedeme vykoupat do toho teplého moře. A bohužel mě tam kousnul, jak se následně ukázalo, vlastně nějaký rejnok, nebo zaútočil na mě nějaký rejnok, jak jsem pak trávil vlastně celé odpoledne nemocnici, dostal jsem nějaké antisérum proti otravě a proti tomu bylo to pro mě zážitek v Peru navštívit místní nemocnici a jinak nic zásadně se nestalo. Tak po sportovní stránce jsme spokojení, bohužel nejsme velmi spokojení. Už nám nejde jeden z motorkářů, Rudolf Hocký, který po těžkém pádě z Rally Dakar odstoupil a samozřejmě zdraví je přednější a my respektujeme i to jeho rozhodnutí a samozřejmě je to velká škoda, ale jak říkám, zdraví je přednější. Co se týče ostatních jezdců, tak dělí nám radost čtyřkolkáři v tom, že se posouvají na lepší místa. Ten rozjezd nebyl úplně tak, jak podle jejich představ, ale posouvají se na lepší místa. A David Pabiška v podstatě to samé, ten bojuje se zraněním, které ho dost limituje, každopádně jsme rádi, že jede a věříme v posun na lepší pozice a velkou radost nám dělá auto Boris Vaculík a Martin Plechatý, kteří překvapili a velmi dobře bojují a teď nastanou vlastně etapy, které jim vyhovují. Tak samozřejmě vylepšovat pozice, které závodníci momentálně mají a udržovat techniku v dobré kondici, aby ty těžké terény, které teďka přijdou a budou náročné pro tu techniku, aby to ta technika zvládla a samozřejmě, aby to jezdci zvládli po fyzické stránce.